Tak živě si na Vánoce a šťastný nový rok všem, především venčuji. Ano, já vím, že zajisté tuto dobou dostáváte opravdu hodně blahopřání do příštího roku, ale já jsem se i přesto rozhodl přispět rovněž svoji trošku do mlýna a připravit pro vás takové, řekněme, kompilační video těch nejlepších okamžiků z vděčné hry Amnézie Pád do temnoty, takže doufám, že si ho užijete a v následujícím roce 2013. Naschledanou. Ne! Zombí! Kurva, on je tady! Ne, on je tady! Šel si dál? Ne! To je haluška, tam ten je skutečnej. Ua! Do píči! Já čumím do zdi, do země, já nevidím. Já! Pusť! Blbe, ne! Je tam, au! Ua! Ua, kak, kde, ne, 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 no, tak počkej na mě. Ne! Ne! Ty krávo, já se posral! Ne, ne, on se umí otevřít dveře, ten pičus. Nelekni se. Zumí. Ne! Kurva! Nesič. Teď co se stalo? Ne, ty vole, mě se otáhla vole, mě je zle, mě je špatně.